70. a 80. letech minulého století byly významnou motoristickou událostí závody terénních motocyklů do strmého vrchu v obci Dobré v okrese Rychnov nad Kněžnou. Akce se konala v areálu u místního koupaliště. Dle dostupných informací se jednalo o netypickou motoristickou soutěž, neboť v tehdejším Československu se podobné akce konaly pouze v Praze na Břevnově a právě námi uvedené obci Dobré. Pořadatelem byl místní svaz pro spolupráci s armádou s výraznou podporou motokrosové Dukly Praha. Trať stoupala vytyčeným pruhem mezi lesy do prudkého kopce o délce 55 metrů s výškovým převýšením více než 20 metrů. Našli se však i tací závodníci, kteří po neúspěšném pokusu dokázali svůj stroj v prudkém svahu ovládnout a sjet zpět do prostoru startu. O nebezpečné situace nebyla nouze, vždy však byla přítomna sanita s lékařem pro případ zranění závodníků. Mnohdy nebyla nouze o krkolomné pády a převrácení motocyklů pro zvýšení bezpečnosti závodníků, kteří kopec nevyjeli a zůstali viset se svým motocyklem v horní části prudkého kopce, byl připraven v cíli traktor s navijákem, který vytáhl nepojízdný nebo poškozený motocykl do cíle.
Motocykly byly rozděleny do tří kategorií, a to dle kubatury motorů na 125, 250 a 500 kubických centimetrů. Slabším motocyklům byl dle pravidel umožněn další rozjezd zhruba o 2 metry. Oproti silnějším kubaturám na startu pro lepší zdolání kopce. Startovalo se jednotlivě ve zmíněných kategoriích dle objemu motorů a vítězem byl ten závodník, který v nejkratším čase vyjel uvedený strmý vrch. Éra těchto závodů byla ukončena posledním závodem krátce po sametové revoluci, kdy svazarmovské aktivity postupně končily.
Dnes, po více než 30 letech, je kopec zalesněn a jen bystré oko návštěvníka pozná nižší dřevnatý podrost. V místě trasy oproti vyšším a starším stromům v okolí. Při vstupu do lesa jsou i ještě patrné terénní nerovnosti ve strání, což je poslední připomínka zašlé slávy tohoto motoristického sportu.